No, tak to jsme tady, vole, v Hradci Králové, vole. No, teďka tady vybírám kámo parfém, ale to... Když koukáme na to noci. No, jaké si kupuješ? Přemýšlím mezi dvouma, jestli mám koupit Arctic Breeze Volare for Men, anebo Riffs Freeze, něco tak se to jmenuje. Tady to prostě. Tady si brali Microyal, tady Talogot, vole, pije, vole. Talogot, vole, teďka ostávám, vole, jako s cukrem, vole, s ledem. Jo, kámo, když mají headline. Kašteríček, šle. No, tady musím poslat kámo ledy, protože jsou úplně na píču ty ledy, zase na úplně brněj zuby, vole, z toho. Já jsem tady měl salátek, byl velice dobrý. Co děláš? Co to je sport, si mám z té házet, Ty blázna. No krásný hokrider. Kámo, tak tady to třeba doma, Tyky, má tohle domů. A jo, ty debila. stojí? Kolik to stojí, kámo? A to nikdy nás zničí, vole. Ne, to máme pro nás jenom. Kolik to stojí? A Fíček to zničí, ale. Ne, to nesmí. Kolik to stojí, kámo? Kolik to stojí? Kolik to stojí? No to tu cenu, kámo, kolik to stojí? A to tady nepíšou. Proč to nepíšou, tak třeba... Tak je slavba. Kolik to stojí, to když je ty kousnou? Tak se bych zeptat. Tady víc, jo. A tak kde by to bylo napsané? To máš Netflixy. Normálně, musíš. No takhle musíš, tak pojď ještě... Jsem profesionální kameraman. Ještě jdeme pumpu, kámo. Jo, pumpu. Na tohle video se možná kouknu. To je lepší, kámo, tady to. Popravdě přiznám se, ale nekoukám na celý vaše videa. Jo, chápu. Mě to neláká totiž, víš. Co? Co můžeš zeptat, kámo, kolik to stojí? Dobrý, kámo. Ten co byl. Počkej. Počkej. Kdeže jsme? Kde jsme? Hradec Králové Sportissimo, kámo. Kdeže? Hradec Králové Sportissimo. Jo, to je Můj záběr. nový haircut, kámo, počkej, ještě showcase. Ty kokos. Au. Ty debile. To nesmí. Já třeba na tebe takhle. To zaplatí, kámo. Hej, tak jsi dobrý, kámo. A myslíš, že jsem dobrý kameraman? Jo. Tady máme nový editora, kámo, bude to teďka to videa. Možná. Můj, tak to můžeš editovat tady rovnou, kámo. Možná, já ještě uvidím. Můžeme zkusit tady to. Počkej, to je... Třeba letí, kámo. Ty člověk, to bylo úplně jedno. Já bych se poslal, kdyby mu to vyletělo. Jo, ty debile uvidí, Ty kokote jeden. Když bys to po mně hodil, jsem mrtvej. To mi se udělá. Ale už bys říkal uspokojivý tady, kámo, takže to stojí, to bylo auto. V Americe. To je strašný blázen, kámo, že To je blázínek. Ty blázínku. Štěkár, kámo. Štěkár, vole. A co když to třeba bude stát? 50 000 korun. 50 000 korun. Jo, to je totiž od mistra Beasta, kámo. Kámo, kde? Ne, kam se zeptám, jak jsi sám, teď čekám. A tak vole, nebudu čekat frontu. A ne, však už skončí za chvíli. Jo, právě. Jo, že jo? Jo, kámo. Pojď se mu brojky. Nejdu, kámo. Co ti udělá? To odkupný. No tyky Tak malinko. Tak malinko? Tak pojď. Tohle, toč. No jaký těžký, ne, ten balon? Já nevím, ale hrozně malý. Není, kámo. Dá, radši ser to. Dobrý, kámo, nech to bejt. To máš čekat za Lavička. Ježišmarja, Seka propadl, vole, hroze. Ty vole, štěkár, ty vole. Kámo, to jsou prostě 3 kila, vole, štěkár, ty si jedeš. Co váží? Ne, 8 kilo. No a je to, vole, už dáš 8 kilo na bench, vole. A to těžší než bench teda tady to? Nevím.
Už jak nevíš, vole. Jak to šel jednou, vole. Máš tady PR štěká? Ne? Nebo to nejvíc, co jsem kdy šel, ale... Nejvíc? Ne, můžu si prostě, vole. Už nejká hraček, pár hraček, víš, vole. Ukáž další, vole. Co máš? A jo, vole. To ukážeš. Nepočtěkár, vole. Usrát. Kamu už ne, ty jsi smrdil, vole. Kámo, ty smrdíš, vole, jak prdel zase, kámo. Dělej, ne, kámo, co čekáš? Dělej, hey there, Laila, what's in New York City? Dělej, pušu ty stříbra do, vole. Dělej, vole. Ona na tebe naběhne, vole. Kámo. Můžeš jít tvůj set, vole, už můžeš je, vole. Jak držu mu, vole. Já mám motivation. Co to bylo, vole? Nic, vole. To bylo hodně špinačský štěkár. Teďka tě benchnu, já? Jestli ráno, vole. A co jako, že jsem ráno? Jestli to někoho zajímá, vole? Jestli to někoho zajímá, kámo? Já myslím, že to někoho zajímá, vole. Co to říká? Lehý už, kámo. To vypalo, vole. Jak kámo, vole, tady zrovna bylo dobrý, vole. Je konec? Už je konec? Ne. Ještě jo? 20 na repy. Ještě Karde repovat, ještě Karde tady repovat Eminem, kámo, víš? Takový to. Líbí se mi tlusté ženy. Rád bych. Rád bych pracoval sugar dany, flusal hleny. A žral hovna z její pleny. A už se bude sluchátka, ten maniak, vole. No, ať si spát už. Kámo, řekl úplně. Ráno jsme se tam bavili, kámo, že. No ještě strávno o víkendu, kámo, úplně jsem plně energie, vole, teďka mám šel spát, vole. Protože jsem byl ráno v pohodě. Co? Byl jsi rád? To je moje, daj. Tady to jako ty, co dělal, tady to je, to si musíte poslechnout, kámo. No a tak jeď, vole. Čekáš na to? Je to fuchato. Ten se jede, vole. Dělej, vole, 3. Dělej. Štěkár, vole. Jo. Co zkoušel, vole. Každý je to video. To je strašný editor, kámo, že jo? Co teďka vybíráš na písničku? Co teďka dáváš pryč za písničku? Co teďka dáváš pryč za písničku? No dobrý, vole. Víte, to je drip prostě. Víte ty naše ponožky, jaký má prostě, černou a bílou? Úplně maniak. No dělej, kámo, to je to jako? Máš PR songu? Ty já se ten dýchaj blázem.
shit. Co się budem? No zpívám od ty písničky. No jasně, svistýká. Zpívat, jo, písničky, zpívat. No, Hledáme kameramana. co? Hledáme kameramana. A editora. Jo, editora taky, kámo. Hledáme kameramana a editora zadarmo prostě, jo. Takže se nám prostě hlaste, jo, do komentářů. Na Facebook. Rozvíjem. A mám plán, vole. Jaký máš plán? Vždycky při setu by se ten daný mikrofon vypl. Tak jo. A teď si mi prostě vypínáš, vole, ty debile. Protože to mám, kde je ten čudlík. To je ono? Jo. To svítí, vole, kámo. Tebe nesvítil, že to vyplý, nebo co máš, kámo, teďka? Ale ne ten čudlík třeba. Já na prstu celou dobu. Sorry, bro. Ty jako dneska jako, ne? To je poslední. Jo. Zpraje se károu. No, tak si ukážu cestu. Jak se to teď dá? Jo. Pořádně se s tím musí třísknout. Můžu zapoutat? No. Akorát jsem si nechal teda kafe brýle vypad, když jsme tady nějaký, prosím tě. Jo, lety, třeba. No, tak to jsme se v tom projeli. Kámo. Absolutní šílenost, prostě Amerika, kámo. Jakože závidím, no. Z roku 77. Korveta. Motor. Absolutní, vole, zaprášený. Interiér, takový, vole, špíňácký, vole, tamhle lezou kabely. Tady pod volantem je díra. Tady se doplňuje benzín, nebo je to asi na benzín. Korveta klasická, prostě. Ale kámo, dost pěkný auto prostě, no. Ale extrémně. Jaký máš na tu projížďku názor? Kámo, tu projížďku tam určitě dáme prostě, kámo, ten zvuk úplně libovej prostě, fakt jakože úplně skvělý auto. Koupím. Yes, tohle? třeba v budoucnu kámo koupíme. Tohle. Jsou odrazky, ne? Jo.